Pojďte s námi hledat ztracený čas ve vranovických ulicích. Zveme vás na výlet do minulosti o několik desetiletí zpátky. Snad najdeme někoho blízkého či známého, nebo jen tak zavzpomínáme. Můžeme taky srovnávat. Mnohé se přece jen změnilo k nepoznání. V tom nejzazším koutu školního kabinetu ležely léta bez povšimnutí cívky s unikátním filmovým materiálem. Byl to školník, kdo si jich první všimnul. Naštěstí si tento poklad nenechal pro sebe a tak se vlastně zasloužil o jejich záchranu. Poselství minulosti nám zanechali dva báječní muži s klikou, Karel Kordík a Zdeněk Marceli. Díky laskavému svolení jejich rodin se teď prostřednictvím filmových záběrů můžeme podívat do minulosti i my. Výlet do historie obce Vranovice začneme unikátními a nejstaršími dostupnými filmovými záběry. Průvodce nám bude dělat ředitel měšťanské a obecní školy Antonín Marceli. Antonín Marceli se narodil 24. ledna 1885 v Dobružce. Po studiích si našel učitelské místo ve Vranovicích, kde se 4. září 1912 oženil se slečnou Marií Minaříkovou, narozenou v roce 1895 ve Vranovicích, číslo popisném 11. Mladičké nevěstě bylo tehdy 17 let a byla dcerou Štvrtláníka. Zatímco bude pan Marceli pracovat na vyučovacím rozvrhu, připomeňme si něco z historie školy. V roce 1916, kdy se manželům Marceliovým narodil syn Zdeněk, ředitoloval měšťanské škole Šimon Konečný a odbornými učiteli byli Rudolf Vacek, Antonín Rohlík, Rudolf Čermák a náš známý Antonín Marceli. V lednu 1919 ředitel Konečný zemřel a na jeho místo nastoupil Rudolf Vacek. Osud byl nepříznivý a Rudolf Vacek zemřel ještě tentýž rok v září. Prozatímním správcem školy byl ustanoven Antonín Marceli a až v roce 1922 byl definitivně jmenován jejím ředitelem. A jak jsme měli možnost vidět, chopil se toho zodpovědně. Méně času mu už zbývalo na hospodaření ve svém domě, kde bylo plno polností. Drobnému hospodářskému zvířecu se věnoval rád a v tomto směru pomáhal své ženě, která byla v domácnosti a pečovala o rodinu. Vypadá to, že v hospodářství Marceliových bylo toho dobytka požehnaně, ale zdá se, že tam spolu žili ve shodě a radosti.
Velkou zálibou Antonína Marcelho byla práce na zahradě. Kromě zeleniny tu pěstoval ovocné stromy i vinnou révu. Syn Zdeněk se oženil s odbornou asistentkou Věrou Zetkovou, narozenou v roce 1929 v Praze. Bydleli spolu s rodiči na čísle popisném 11, ale později se odstěhovali do Plzně. V dubnu 1930 jmenoval okresní úřad v Hustopečích Antonína Marcelho vládním komisařem a pověřil jej prozatímní správou obce. 1. června téhož roku bylo zvoleno nové obecní zastupitelstvo a 19. června byl Marcelí zvolen starostou. Ve funkci se trval 7 let. Souběžně ředitoval měšťanské škole, kde v tu dobu působili odborní učitelé Ladislav Chmela, Antonín Sochor, Marie Mahovská a Karel Vaněk. Čas neúprosně běžel a naši protagonisté zestárli. Tady už Antonín Marcelí se svou ženou užívali šťastně důchodový věk. Na snímcích je patrná rodinná soudržnost při oslavách Vánoc v roce 1961. Díky těmto unikátním soukromým záběrům jsme mohli nahlédnout do života lidí ve Vranovicích zhruba před 70 lety. Paní Marie Marceliová zemřela 19. září 1963 ve Vranovicích. O 2 roky později odchází Antonín Marcelí za svým synem do Karlových Varů, kde dožívá své stáří. Antonín Marcelí byl významnou osobností Vranovic. Vypracoval se svojí zodpovědností jak při učitelování, tak při starostování v obci. Vzpomínky nech zůstanou v naší paměti. Přesunuli jsme se v čase o rovných 50 let zpátky do víru oslav 700. výročí od první písemné zmínky o obci.
Chvála kameramanovi, který nám neopomenul zanechat nostalgický pohled na tehdejší nádraží s průjezdem vlaku. Tenkrát jich nejezdilo tolik, co dnes, a vypadali tak nějak romantičtěji. Dnešní Pendolino je přece jen už trochu z jiného světa. Oslavy 700. výročí obce se konaly v rámci tradičních hodů a byly koncipovány jako selská starodávná svatba. Hody začínají před domem pana Dovka a hlavní stárek je František Knébl. Nápad se svatbou se zrodil v hlavě kronikáře Huberta Hrozínka a režie se ujali učitelští manželé Kordíkovi. Pomáhali manželé Mahoští, Měřinští a Karpíškovi. Nevěstu a ženicha tehdy hráli Božena Karpíšková a Josef Měřinský a nechyběli ani družbové a družičky. Svatební rodiče měli mnoho povinností. Chystalo se oblečení po starých babičkách a pekly se koláče. Hosty na svatbě dělali obyvatelé Vranovic. Připravuje se hřiště. Poznáváme pana Langa a pana Dlabku. Chasa nacvičuje taneční besedu. A na harmoniku hraje pan učitel Drápal. Pomník 700. výročí ještě zahalený. Pan Hubert Hrozínek, to je ten, který našel v archivech první zmínku o Vranovicích, a vedle něj stojí pan Zajíc, tehdejší předseda místního národního výboru. Slavnostní projev. Památník odhalují hasiči Vítězslav Ventruba a Ignác Krutina. Ten vousatý pán je pan Baumgartner, zvaný pan Kotnar. Vpravo Vojtěch Stejskal. A tady vidíme slavnostní otevření hasičské zbrojnice. Hasiči, tehdejší požárníci, jsou tu v plné parádě. Oblezar, Kocmánek a další. Také tehdy se ve školní budově konala ve všech třídách výstava starodávného oblečení, nářadí, kuchyňských potřeb i starodávného nábytku. To vše zapůjčili obyvatelé Vranovic. Hudba byla vranovicko-přibická. Začíná průvod svatebních hasi obcí na Sokolské hřiště. Hlavními stárky byli František Knebl a Lidka Kudlová, Josef Kelbl, Zdeňka Fučíková, Rozená Andrýsková, Stanislav Kozel, Mila Kelblová, Rozená Motejzíková, František Pražák, Mirek Měřinský, Vlasta Langová, Vilém Kelbl, František Tománek, Jarka Faronová, Rozená Toncrová, Josef Říčka, Eliška Dvořáková, Zdeněk Veleba, Slávka Neveselá, Rozená Kocmánková, Jan Raus, Bětka Hradilová, František Karpíšek, Josef Doležal, Jan Kocmánek, Marie Kneblová, Rozená Suchánková, Jan Furch, Marie Šteklajnová, Antonín Karpíšek, Marie Zajícová, Rozená Šťastná, Zdeněk Dofek, Anna Márová, Dominik Karpíšek a Anička Holoušová. Pan Metoděj Bednář s paní Bednářovou. Thank you.
do popředí se dostává nevěsta s ženichem. A poznáváme starého pana Knebla s paní Kneblovou s typickým branovickým šátkem na hlavě. Důležitým momentem svatby bylo loučení rodičů s nevěstou a takzvané odprošování. Návštěva na Hodech byla obrovská. Na závěr tancují i ostatní hodovníci. To je pan Šteklein se svojí dcerou, učitel veleba s paní Janíkovou, pozdější starosta František Hanuš s manželkou, Venuše Dobešová a pan Gloc, také pozdější starosta, a v pozadí Bohumil Pražák, též pozdější starosta. To je známá branovická postava Fanky Stejskal s Bětkou Hradilovou. Za nimi pan Kelbl s paní Kelblovou a toto je pan Lang. No a Honza Klimeš, v té době velmi známá osobnost ve Vranovicích. Mimo jiné i herec a režisér Ochotnického divadla. Tancuje se svojí paní. S Milou Kelblovou tancuje Richard Veniš. Dále je tu pan Kelbl, Cyril Jebavý, Alfons Koupí s paní a podobně. Bousatý pan Dofek, Franta Dofek zvaný Rámus, rodina Glocova s panem Dobešem, Doroňovi paní Zajicová. Druhý den po svatbě se svážili svatebčané k jídlu. Netradičního zvaní se ujal obecní bubeník Vilém Zajíc s kozou. Do Hodovo svatebních oslav vstoupila tenkrát zvláštní událost. Zatímco si slavnostně odění občané, hospodáři a jejich ženy užívali hodového času a místní mládež tančila pod májou, došlo k požáru.
Ve vesnici se ozývaly výkřiky, že nešťastná osoba ke své radosti zapálila chalupu. Požární zvon zvonil na poplach přes celou ves. Všichni se seběhli, aby pomohli hasičům požár uhasit. To se samozřejmě podařilo. Přijela vrchnost z Byřici a pátrali požáři. Zajistili starou osobu, kterou potrestali přivázáním na hranici. Celá událost byla obdivuhodně narežírována k oslavám 70. výročí obce Vranovice a k výročí založení hasičského spolku. Na rozdíl od dramatické požární inscenace se opět let později, tedy v roce 1962, konala na Sokolském hřišti poklidná výstava drobného zvířectva. Návštěvníci tu tehdy viděli bohatou škálu druhů vystavovaných zvířat. Od králíků přes holuby až po různorodou drůbež. Nejlepší vystavované kusy byly oceněny diplomem a plaketou. Byla to ojedinělá výstava a další se už bohužel nekonaly. V době před regulací vodních toků docházelo téměř každoročně k jarním záplavám. Svratka a Jihlava nestačily pojmout velké množství vody z tajícího sněhu a vylévaly se z břehů. Na dokumentárních záběrech vidíme, jak taková povodeň zachvátila okolí Vranovic v roce 1962. V této době ještě nebyly ochranné hráze a nebyla provedena ani regulace šatavy. A tak se voda dostala od Uherčické ruky k Vranovickým zahrádkám, fotbalovému hřišti až k Červenému mostu na Pouzdřanskou a Ivaňskou ulici až takzvaně k Poláčkovému. Zaplaveny byly lesy od Vranovic až po Ivaň a důsledkem byl také značný úhyn lesní a polní zvěře. Části lesů a polí byly nepřístupné několik jarních měsíců. Na rozdíl od lesníků a zemědělců měli radost z mimořádné nadílky vody páni kluci, kteří brázdili neobvyklou vodní hladinu na loďkách. Náš kameraman měl jistě i poetickou duši, když na závěr pořídil tyhle světelkující odlesky na vodní hladině.
V roce 1954 a 55 nacvičovali organizace tělovýchovné jednoty Československého svazu tělesné výchovy a školy první celostátní spartakiádu. Spartakiáda měla nahradit tradiční všesokolské slety. Také ve Vranovické škole se připravovali děti na jednotlivá vystoupení podle věku za vedení pedagogických pracovníků. První spartakiáda byla v roce 1921 na Maninách v Praze a první po válce se uskutečnila v roce 1955. V pětiletých intervalech pokračovali až do roku 1985. Květnové nedělní odpoledne bylo něco nevídaného. Na poslední všesokolský sled v roce 1948 se již trochu zapomnělo a pro děti to bylo něco nového. Průvod, který vycházel od školy, se sestával z vlajkonošů, jednotlivých cvičících skupin a šel na sokolské hřiště přes vesnici. Tam byly předvedeny skladby mladších žáků a žákyň, starších žáků a žákyň, dorostu a společná skladba žen a mužů. První cviky byly prováděny těmi nejmenšími, následovali žáci, kteří cvičili na kladinách, pokračovali žáci a žákyně při cvičení s kostkami. Následovalo cvičení starších cvičenců, vojáků a nakonec cvičení mužů a žen. Dorost a dospělí pak jeli na krajskou spartakiádu do Brna, kde se zúčastnili i průvodu městem a cvičili na stadionu v Lužánkách. Do Prahy se ale tenkrát nejelo. V roce 1960 následovalo další veřejné cvičení. Opět byl průvod obcí i vztyčení vlajky. Děti cvičili s májkami, ženy s kruhy, dorost s míči a ženy s šátky. Krásný úděl máte dnes. Kráčet k zítřku, žít a kvést. Krásný úděl před očima růst, vzhůru k výškám, každou chvíli v kost. Krásný úděl máme dnes. Kráčet k zítřku, žít a kvést. Krásný co se dařit má, když rozkvete růže, spoupěte. Když se podaří, co se dařit má, tak je přece krásně na světě. Všimněme si, jak ladné jsou pohyby žen i ostatních cvičenců. Nacvičit tato společná vystoupení určitě vyžadovalo značnou přesnost i trpělivost všech zúčastněných. Podaří se tak, při veřejném cvičení v roce 1962 je scénář podobný těm předešlým. Průvod obcí, styčení vlajek a děti se postupně střídají při cvičeních.
Tentokrát mají k dispozici žíněnky, nářadí a dokonce provozují různé hry v pytlích. Duší těchto cvičení byla sestra Šebelová, Mahovská, Spilková a Kordíková a učitelky Procházková, Minaříková a Lorencová. Cvičitelkami pak paní Šromová, Číhalová a Suchánková. Gymnastický oddíl vedl pan Josef Pešina, později bratři Vítězslav a Stanislav Karpiškovi, Ivan Karpišek, Otto Procházka a mnoho dalších. Na obrázcích z mládeží vidíme pana učitele Drápala s turistickým kroužkem Petra Bezruče, paní učitelku Kordíkovou, Lorencovou a další, kteří se točí kolem dětí. Když se podaří, co podařit se má, podaří se také opata. Když se podaří, co podařit se má, podaří se také opata. Třetí celostátní spartakiáda se konala v roce 1965. Při veřejném cvičení je patrna větší náročnost na cviky, než jsme viděli doposud. Ukázka zahajuje cvičením nejmenších dětí, následují prostná cvičení žáků, cvičení na žíněnkách a na nářadí. Lokalita Hlinek byla svého času populárním místem, kde se konaly divácky atraktivní motocyklové závody. Filmová ukázka nás zavedla do roku 1962, do chvíle těsně před závodem. V depu probíhá kontrola vozidel a označení čísly.
rozhodčí a štáb pracovníků připravují pořadí startujících podle kubatury strojů. Startují první jezdci a je vidět, že se i tenkrát potýkali s technickými problémy v tu nejméně vhodnou dobu. Závody se konaly pod hlavičkou Svazarmu, který vznikl v říjnu 1952, a kromě motoristů tu fungovali také radioamatéři. Mezi zakladatele patřili pan Mareš, Weiss, František Hanuška či inženýr Pelej. Působili zde též Jan Valášek, Vilém Soukup, Jiří Kunc a Josef a Pavel Novotný. Hlínek, který nesl název podle místa, kde se těžila hlína na stavbu domků, svým příkrými svahy a rozměry přibližně 200x 250 metrů odpovídal parametrům terénních závodů a za tímto účelem byl upraven v roce 1960. Závodníkům silnější kategorie předávají pionýři kytičky. Jak křehké gesto proti marastu, který jezdce čeká. Terénní srázy i lesní úseky se všemi záludnostmi pro motoristy, včetně bláta. Hlinek byl v tomto směru nekompromisní. Trasa tohoto závodu vedla z Hlinku přes Kolby až k Pouzdřanům do Kotle a terénem zpět do Vranovic. Některé úseky byly skutečně náročné. Zdeněk Franc, Vilém Soukup a František Hanuška byli první domácí jezdci, kteří současně začali působit i jako organizátoři závodu. Automotoklub se rozrůstal a rozvíjela se i závodní činnost. K organizátorům přibyli například Zdeněk Vybíral, Antonín Beneš či Stanislav Duroň. Na dalším pracovišti se přejímají další stroje k dalšímu závodu. Závodníci vyjíždí na trať a tak to jde stále dokola. Vychutnejme si společně tyto báječné muže na báječných strojích a zkusme poznávat známé tváře. Thank you.
Jiné motocyklové závody se konaly v roce 1982 a 1985 na uzavřeném okruhu přímo v obci. Po závodní trati dlouhé 2100 metrů svištěly 125, 175, 250 i 350. A Varanovice tu dokonce reprezentovali dva domácí jezdci. Václav Nešpůrek na 125 a 175 a Vladimír Jilek na 250. Start byl na Němčické ulici, směr křižovatka, doleva po školní ulici ke kostelu, dále na Uherčice, kolem fotbalového hřiště a zpět po Němčické ke křižovatce do cíle. V této době se objevují nová jména organizátorů jako Vladimír Mikula, Zdeněk Veniš, Rudolf Zouhar, Josef Dvořák, Stanislav Páral, Vít Páviš, Josef Toncer, Josef Fur, Jaroslav Suchánek, Tomáš Janík nebo Jaroslav Bartošic. Závody motokár do 50 kubických centimetrů se začaly organizovat později v rámci oblastních soutěží. První závod ve Vranovicích se konal v roce 1967. Trať se startem u školy vedla k závodám, podél nádraží k hostinci u Hrušatů a cíl byl opět u školy. Okruh byl dlouhý 1200 metrů a byl ve tvaru trojúhelníku. Odtud také vznikl název Vranovický triangl. Další závod se konal v roce 1969 a prvním domácím závodníkem byl Josef Číhal. Další atraktivní sportovní událost zažili Vranovice v roce 1973. Na právě dostavěné sportovní hale probíhají kvapem poslední úklidové práce. Bude se tu totiž konat mistrovství Moravy v kolové. Pro místní obyvatele i ty z širokého okolí je to velká událost. Soutěže se zúčastnilo 8 družstev, mezi nimi oddíly Královopolské strojírny Brno, oddíl z Přerova i Favorit Brno a především fenomenální bratři Pospíšilové. Tohle si početné publikum rozhodně nemohlo nechat ujít a odměnou jim byla vysoká herní úroveň soutěže, vystoupení krasojezdkyně Anny Matouškové, pozdější mistryně světa a konec konců i vítězství bratrů Pospíšilových.
Tento turnaj v Kolové nezůstal jediný a následovalo několik dalších a dokonce se tu hrál i evropský pohár. Každý z nás má místo, kam patří. Svůj pevný bod na zemi, kde zapustil své kořeny. Tady jsme se narodili, tady je náš domov. Tady žili naši předkové a tvořili historii. Kultura a tradice, které nám zanechali, jsou pro nás něčím cenným a drahým, něčím, co nás zbližuje. Ať chceme nebo nechceme, každý z nás po sobě zanechá nějakou stopu. Můžeme si jenom přát, aby byla příštím generacím čitelná a blízká.